Pane Bílku, váš asistent říkal, že chcete, aby po reprezentační pauze z vás šla zase hrůza a strach, ale dnes to tak úplně nebylo. My jsme do toho utkání nevstoupili dobře, bylo tam hodně ztrát a soupeř si vytvořil nějaký střelecký příležitosti. Celkově ta první půle z naší strany nebyla dobrá, no. Myslím si, že jsme se zlepšili ve druhé půli, ten konec zápasu tam bylo vidět, že to utkání chceme vyhrát, že tu branku chceme střelit, ale soupeř si vytvořil několik nebezpečných brankových příležitostí, při kterých nás podržel Jindra Staněk. Změnili jste i rozestavení během druhého poločasu. Co potom tedy chybělo, že jste nepřidali branku, kromě Tomáše Chorého? Tak my jsme si nevytvořili úplně tolik 100% brankových příležitostí, byly tam nějaký závary, soupeř zblokoval hodně střel, naopak on byl nebezpečný, jo, takže si myslím, že jako pro nás když tam ten zápas jako celek, tak jsme asi dneska navíc neměli. Z jakého důvodu jste se rozhodl střídat Jemelku o poločase? Tak chtěli jsme zlepšit kvalitu hry a Venca nevypadal dobře, proto šel dolů, je to jednoduchý. Co říkáte na metr, jaký dnes nastavil hlavní rozhodčí? Tak píská tak, jak píská, no tak oni pouštějí hru, což je v pořádku, ale je potřeba taky pískat fauly, které jsou. Tomáš Chorý měl asi něco s kolenem, jsem správně viděla, víte, co s ním je? Netuším, vím, že má nějaký problém s kolenem, ale teprve se to bude řešit, ten jeho zdravotní stav. Dnes je to alespoň první jarní nula, je tohle pozitivem? Tak bych radši vyhrál 2-1 nebo 3-2, takže jako my jsme sem přijeli s tím, že to utkání chceme vyhrát a úplně tak jako spokojení nejsme. Jo, v této chvíli, v které se nacházíme, tak jsme nutně potřebovali zabrat za 3 body a to se nám nepodařilo, takže z tohohle pohledu ten bod považuji za málo.